25 vozů. O tomhle už musí napsat v novinách. Musí. Práce v uhelných dolech patří mezi ty nejnáročnější. A o to víc, když jsou horníci neustále nuceni k překračování norem. A co ty děláš u nás takový? Budu tu zaměstnán. Tak. Říkali, že děláš do politiky. Uhlí a politika je přece to teď. To ti pán Bůžek. A jaká? Jak tedy dopadne spor mezi nároky na výkon a obyčejnými havíři, kteří bojují o své zdraví i životy? Co to má znamenat? Tak s tímhle dost! Snad nám teď mašinu nevemete. Vymlčte! Víte, kdo jste? Nad námi svítá. Uvidíte na CS filmu.